stačí, perfektní. Rezervace, prosím, nemělo odchodníků od patru dělů, v případě dalších věcí, které si celou třeba berete na ten děl. Potom náběh do nížových terčíků podobných takových značených, kde to je desítka, ale to je v podstatě už úplně stejná finisherská část trasy, která vás dovede úplně stejně, než je to bez i tohle značení, dovede vás tom vysloveně až na most, na lávku a do finále. 5, 4, 3, 2, 1. Pozor! Pozor! A ona přijede zpátky. Taky je. Počkej, takže až přijdou, až přiběhne ten maraton, tak to tady balí. No. Já už proběhne úplně všechno, to je kolem 4 hodiny tady do místa. Akorát jsem taky řekla, to něčím až tak se vypije. No, jo, tam to je 4 hodiny.